Nazdarek lidičky, já vás zdravím u dalšího videa. Nezlobte se, že vám vstupuju do vánočních svátků, ale myslím si, že tohle asi musíte vidět. Já budu plet z vánočku. Našel jsem si návod na YouTube. S tou paní zásadně nesouhlasím. Paní tam říká, že je to velice jednoduché. Tak se na to podívejte. Jinak, jak jste viděli, jedeme na plno, kapřík už nám plave v mrazáku a prostě nemáme čas, nestíháme, jedem. Mrkněte na to a jdeme na to. Už se mi připravuje 8 pochánků. Budu bez vánočku z 8 pramenů. Já bych řekl z 8 těch žížal, ale všichni říkají prameny, tak budu říkat taky prameny. No a to Vinca ukáže, co z toho bude. Co z toho bude? Lidi, já jsem zjistil, že na to nemám ruku. Já když to válím, tak tady se mi to šoupe a tady to válím, to prostě nejde. Jako s mojí rukou to nejde. No. Takže si nechám udělat, co jsem to říkal, prameny. Jo. Nazorně vám předvedu, jaký jsem krásně udělal pramen. Tady má centimetr a tady 3,5. Tady asi nebude moc lepší. No, má na ruk máš souměrnější. No, jenomže čím delší, tím hůř. Jako. Tak to teda nech takhle už. Já bych to nechala takhle, já si myslím, že to je dlouhý až. Tak ale tam ten bude muset upravit. No, to je opravdu. Já se picnu. To mi nenapadlo jako vůbec. No a mě vůbec ne. Protože jak to mám mohnutý. Dlaň, tak toho se to lice přervali. No a teď máš přesně rovně dlaně, no. A já ji nenarvám. Jo, to je fakt vlastně vydarvám. No tak ono se to bude ještě hodit. Tak lidi, já si to takhle teď přesunu a děkuji Míle za 8 struhů a uděláme z toho teď chobotnici, jo? Jak to ta paní měla? Takhle 4? Jo? Tak a jdu od válu. Klidně ho to můžeš nechat. No, aby mi nepřekáželo, ví? To vě? No. No to víš, ale až udělám to rozpětí. Tak, počkejte, jo, já si pustím ten tvar. Počkej. To si potom udělám, to až... Když tak ještě udělám víc, to jestli chceš. Ne, dobrý, ale já udělám takhle. Mlačku? No. Máme se dvou. Jak je toto možné? No to víš, to bude pořádná teda. No to si myslím jako... No to jako to... podívej se, jak je to tlustý, to bude obrovská jako jo. Není to nějak jako moc? No, já bych řekl, že i jo. No to si myslím, jako z tohohle to nemůžu udělat, já jsem chtěl dělat malinkou. Uděj se. Či ještě dokapadlo? Ale venku důval, normálně to takhle odkroj. Tak počkej, dáme... Teď je to tlustý, ale tohle to je... No, to zase to trošku... je v pohodě, ale jako, jak je to tlustý, ta by měla být bubenější, ne? No tak, tak jsme to nějak blbě navážili, ne? Co? No ty jsi chtěl velkou. No jako větší, ale...
Víš, ono to kine, to víš, to chce dělat, že jo? Dělá. Koušet, ty jo. No a jako, teď jste udělal tu chobotnici, jo? Z pravé nebo z levé strany, já začínám z pravé, prosím. Já taky, kovače. Já jsem taky pravá. Když se hodíme ji přes celou válečku. Nyní si vezmeme ten pramen hned pod a hodíme ho také nahoru. Počkej. A v tomto momentě vlastně začínáme tvořit... No to nejde, ale co to dělá? Válečky, to znamená, aby nám šla krásně do toho svého tvaru. To znamená, že tenhle vrátíme, tenhle pramen vrátíme, ale dáme ho úplně dolů. Protože tady máme zase hodně, tak vezmeme ten, který... Počkej, ženská, počkej. Čekej. Řekla, že jich tam máme hodně, viď? Hodně, tak tam musíme tak dát... Tak tuhle ten. Jo, a nahoru. Tenhle vracíme zpátky. Ono už je dál. Tím si tvořím. A tak to pořád opakujeme. No to vypadá složitě, ale... No to je složitý. Co povídáš? Tady v podstatě jsem podle mě dobře. No to si jo. No ale jak teď dělám? Teď tady mám tři a tady... Počkej, tak to bylo takhle. Takže tu ten musím... No. Jo, jak jsem se rozjel, tak jsem skončil. No, tak hezky se to měl. Ježíši Kriste. Rozpletu ti to teda? Jo. Já ti udělám menší ty, s tím se to bude dělat špatně. A lidi, jako dobrý nájezd jsem měl. Ujel jsem tenhle kousek a pak jsem se zadrhl normálně a hotovo. Ani paní mi neporadila v tom videu tamhle. Vážení přátelé, tak se mi zdá, že bude první video, kdy se mi totálně něco nepovede kolečně. Pustíme si zase paní, ať se zase rozčílem. Mám. Nyní si vezmeme ten pramen hned pod a hodíme ho také nahoru. A v tomto momentě vlastně začínáme tvořit tvár té vánočky. To znamená, aby nám šla krásně do toho svého tvaru. To znamená, že tenhle vrátíme, tenhle pramen vrátíme a dáme ho plně dolů. Protože tady jich máme zase hodně, tak vezmeme ten, který je pod tím naším vodícím a dáme ho se nahoru. Tenhle vracíme zpátky. Počkej zase. No, asi není dobrý. A tak to pořád opakujeme. No to vypadá složitě, ale jakmile... A už zase s tím začíná. ...podícím a dáme ho se nahoru. Se nahoru. Se vrací. Vrátíme přes se něj. Do... Jo. Ano, hůj. Takže přes něj vrátí. A tu ten nahoru. Přes něj vrátí. A tu ten nahoru.
něj vrátí. Já už to mám. Přes něj vrátí. A tu ten nahoru. Přes něj vrátí. A tu ten nahoru. Přes něj vrátí. No, miláčku, je to jednoduchý jak facka. No, nekřič. Přes něj vrátí. Okay. A který nahoru? A se zase prdeli. Přes něj vrátí a tu to je nahoru, ano. Přes něj vrátí a tu ten nahoru. Přes něj vrátí a tu ten nahoru. Přes něj vrátí. Ten nahoru. A kdyby mi to takhle řekla paní hned, ne, tak je to jasný. Co si? Přes něj vrátí, tu ten nahoru. Přes něj vrátí, ten nahoru. Přes něj vrátí, tu ten nahoru. A už nemám šťávu. Teď už dělám. Jak děláš? Ještě ti dělám, tady jdem. Ještě jednou? Zkusíš to, víš. To víš. Víš, to máš takhle hezký, když už ti to jde. Já jsem věděla, jestli šikujeme. Já myslím, že už když to tady takhle zašpuntuju, tak asi to bude dobrý. To. Lidi, nekeke, já jsem udělal váločku. No vidíš to, nezonky. Nezonka. To, je to možný? No, šikovnej si. Má to takhle bejt? Jo. Nebo jsem udělal něco úplně jo, jinak? Jo, myslím, že ne, že to máš pěkný. Lidi, vypadá jinak, ne? Úplně ženská, jak jsi to tam to... spachtila. Jo, dva buchánky nahoře, takhle jo. Krásně to máš. To. To má vypadá jak normálně pomazka. Vidíte to, jako, vidíte to? Se mi dělá druhá tady, příprava. Jsi šikovná, umíš. To máme kolik? 4 váhnočky budeme mít? No, holty jo. Holty jo. Tak a já teď zase jako se budu snažit, jo? Já teda... Paní začala zpraví, pak to flákla doleva. Tak. Ani slovo jsem u toho řekl, jak jsem se soustředil normálně. Hele, jak jsi špinavý, všude záda, tyjo. Záda? Tadyhle to máš až na boku. Já to chvíli, ale. No, příště bílý oblečení. Já ti dám zástěrku, nějakou slušivou. Pekaři mají taky bílý. No. A Vánočku jsme nechali prý vykynout, říkají.
A teď tam smích. A to jsem zvedej, co to bude za dílo. Hle. Co se ti nespálí ten? Potvora. On se schovává. No, tak uvidíme, co z toho vyleze. Máme. A máme i bulky. Ze zbytku. No. Zapráší tě display na to. Je to pracovní nástroj. Tak jedna v troubě a jedna ještě čeká. Ne. Tak už máme jednu venku. Jo. No to nevím, když vám to natočím takhle, nepřipovídá vám to něco? No nic, necháme toho. Takže Mila má pochvalu, Váločko, vypadá super. To je tvoje, krásná. No já ji neupek, já ji uplet. Ty jsi pekla a udělala těsto. Já jenom plet. Tak ji necháme dodělat, já ukončím video, páč musíme jít na pivo. Nevadí. Tak v pohodě. Tak v pohodě. Slyšeli jste to, tak v pohodě. A já to teda ukončím toto video. No a když tak mi do komentů napište, jak válčíte vy o svátkách a s čím. Já vím, že se o svátkách stalo různý zajímavý situace, tak když tak mi písněte, co se vám kdy přihodilo o svátkách, docela si rád počtu. No a ještě do Silvestra daleko a mezi svátkama a Silvestrem bych měl udělat třeba nějaký videjko. Mám v plánu nějaký teda zábavný na Silvestra, ale mezi Silvestrem a svátkama bych chtěl udělat nějaký video, co pak nějaký kecací. Co pak, když mi napíšete nějaký otázky a já bych vám na to třeba odpověděl, co by vás zajímalo a tak dál. Co se týká rally, hráčka, mě, prostě lesničala. No a opravdu je to vše, protože mám řízeň a musíme jít. No, mějte se fanfárově. A v klidu, jo, než to budete honit někam, jako pohodička, jsou Vánoce.